takže zajel jsem na prodloužený víkend na svazovou pískovnu. Trápil jsem se s malejma rybma. Měl jsem hromadu malých ryb, okolo 7-8 kilo. Největšího jsem měl 14 kilo. Až do téhle doby, do tohohle rána, když se mi povedla tenhle ten krásný lisec, napraný mojí extází. Neuvěřitelná ryba. Starší lisec s krásným pupkem. Do podložky mi tady vysral extázy. Je vidět, že mu chutnala. Z téhle ryby mám fakt radost. Přišel na 24 s 14-letrou popkou na panáčka. A konečně jsem vyselektoval třetí den větší ryby. Ráno po krásný 16-kilovým liscovi kouzelným, tak mám teď tady 17,5 kg starýho šupináče. Bamba. Opět úřadovala extáze 24 se 14 popkou a panáčka. To je prostě zbraň na velký ryby. Starý válečník. Jdeme ho pustit. Tak mám tady další obrovskou rybu z podzimu. Šuknul 24 extáze, criticals. Měl jsem problémy s menšíma rybama. Ryby okolo 8-9 kilo. Tak jsem nasadil 24, což moc jako nedělám, ale teď to bylo zrovna na místě a přišla tahle ta krásná 18-kilová ryba. V podzimních barvičkách. Pecká fish. Je dobré. Mám tady další zářez sezóny. Viděl jsem druhou 18. Opět si vzala criticalskou extázi. Dvě prakticky 24. Konečně jsem vyselektoval menší ryby a na odměnu přišel další fešák. Pecka. Ryba není ještě zdaleka plná, ještě myslím, že by se do ní tak klíčko vešlo. Ale jsem šťastný. Dneska jedu domů, nejlepším se má přestat. Ale ještě se ozvu letos.